Revolution Train, tak se nazývá preventivní projekt založený na smyslovém prožitku a interaktivitě, což je také multimediální vlaková souprava, která je unikátním nástrojem, který přináší novou formu všeobecného preventivního programu skrze interaktivní a zážitkové vzdělávání mládeže. Tento vlak nedávno zavítal i do města Podbořany. Tak co, máš to? Jasně, zlatíčko. Dáte si hned? Chceš jít se mnou taky na vejlet? Tak máme za sebou zhruba 160 partnerských měst, skoro 170 tisíc návštěvníků. Bohužel díky koroně jsme letos měli mít nejúspěšnější rok. My jsme byli i v Hamburku, Brémách, Innsbrucku, Košicích, ale jsme rádi, že jsme i zde v Podbořanech. No tak já jsem tam byla poprvé na téhleté akci a je nádherná. Myslím si, že dětem ta přímost toho a ten dokument je nadchne a úplně je pohltí. Myslím si, že jsme všichni byli potichu a hltali jsme to, co jsme tam viděli. Tak to je hustý. Jirko, ty ho zabil. Hlášení o nahodě osobního vozu s motocyklem. Řidič motorky bez známek života, v autě pouze 4 lidé, 3 mají lehká. Tomu z motorky už nikdo nepomůže. Jste si prolezli celý vlak, tak řekněte, jaké to bylo? Poučné hodně. Je to hodně poučný pro moderní dobu, jako, že to neskoušet ani a to. A záleží jenom na nás, do jakého vlaku nastoupíme, jaká bude naše doba pak. Co ty, co tě zaujalo nejvíc? Všechno, bylo to super. Co teda drogy? Jaký je tvůj názor na drogy teď? Já určitě nebudu ta osoba, která bude brát drogy, to určitě nebudu. Tak to, že ten vlak zastavil, tak je dnes Podbořanech je trošku byl váš úkol, co k tomu říci? No tak starostové zaúkolovali a v rámci toho vlastně to vzniklo. Začali jsme komunikovat s Revolution Trainem, původně to bylo už vlastně na červen, a ten termín se bohužel kvůli této krizi nevyvedl, tak se začalo plánovat dál a jsme rádi, že to tady takhle vyšlo. No. Tak smyslem našeho vlaku je něco jako ve sdílené ekonomice. Je to obrovská školní pomůcka. Města si nebo kraje můžou vzájemně půjčovat. My předtím zaučíme jejich místní odborníky. I zde provází strážník městské policie, děti z Podbořan a okolí. Vlak odjede, ty místní odborníci zůstávají a můžou pokračovat v dalších návazných programech. Ale dětem si myslím, že spoustu věcí nových prostředí, které tam měli, bylo nádherný, ty jednotlivé věci, které viděli, bylo úžasný. My jsme do toho vlaku skopírovali opravdu nebezpečná místa, které momentálně nechceme, aby děti navštěvovaly v tom věku, které k nám chodí, to znamená věkové rozhraní 12 až 17 let. Máme zde skvot, autohavárie, máme zde i bar a zde ukazujeme, jakým způsobem třeba tabákový průmysl manipuluje, nebo i co může způsobit dopravní nehoda pod vlivem návykových látek. 3 roky už to bude přes 100 tisíc, to už bychom si mohli koupit i vlastní auto. No, teďka se vás chci zeptat, máte někdo, nebo přihlašte se mi ten, kdo má ve svém okolí někoho, kdo kouří? Já. Závěrem tedy dodejme, že hlavním cílem vlakového programu je zapojení všech lidských smyslů. Efektivně tak zapůsobit na návštěvníka vlaku, na jeho pohled na legální i nelegální drogy, závislosti a inspirovat jej také k pozitivním životním volbám.